kamenných zdech chrámu je vypsána jedna významná historická událost. Právě tady se v roce 1421 konal sněm, na kterém se sešli zástupci šlechty a měšťanstva, aby jednomyslně prohlásili za neplatnou korunovaci ryšavé lišky Zikmunda za českého krále a zvolili vládu 20 vladařů, 5 pánů, 7 zemanů a 8 měšťanů. Jedním z členů zemské vlády se tehdy stal i Jan Žižka. Přijali tehdy také 4 pražské artikuly, svobodné hlásání slova božího, přijímání pod obojí, zbavení církve světského majetku a veřejné trestání smrtelných hříchů.